Čego, rapoví milovníci, vítáte milé u dalšího videa. Po dlouhý době tady máme konečně normální prach s prostou reakci. Není tady vlog, není tady host, není tady nic, ale na dalšího hosta se můžeš velice brzy těšit. Už tady jednou se mnou byl. Nebudu nic teď prozrazovat, my tady dneska se koukneme spolu na Erika. Refu, track Černý vrány. Takže, abych to nějak shrnul, tak Refu poslední dobou vydává strašně moc klipů. Mega na sobě pracuje, mega maká, vím, že je to člověk, který prostě si tvrdě jde za tím, čeho chce docílit, a já ho za to mega cením. Ty klipy mají neskutečný čísla, jo, když se na to se mnou podíváš, tady Refu TV, by the way, odebírej tam, tak si tady dáme hezky pěkně videjka a dívej, 420 tisíc, 740 tisíc, 1,5 milionu skoro, 2,5 milionu skoro, kámo, jsou nesmysl čísla. A proč vydává Refu tolik klipů? No protože má před albem, až vyjde album, tak už žádný klipy nebudou, takže si užívej, že jsou zahraniční klipy, jako jsme viděli třeba v tracku Dával asi málo, a jsem zvědavej, co na nás čeká dnes. Já jsem viděl Refovo vyjádření na Instagramu ještě předtím, než ten klip vydal. U tohohle z toho tracku se jedná o nějakou spověď proti, řekl bych, teď už bejvalýmu kamarádovi, ale nejspíš blízkýmu. Uvidíme, co má Ref na srdci, poslechneme si to. Jsem na to strašně zvědavej a jdeme na to. Kámo, mega mě baví ten filtr toho klipu. To je jak kdybych se na to díval na takový tý starý tlustý televizi. Ten Ben klasika, ne? Brkárez, no jo. Zahodil z naše kamarádství, proměnil zo v prach. Zachoval se za kunda, jestli ne, tak mě oprav. Zasloužil by si dostat facky jako od fotra. Teď už neříkej nic, tvý slova jsou pro mě odpad. Za prvý, jak si mohl chtít mou... Tohle slyšet bej ten člověk. Já to normálně, ty vole, se bojím slyšet dál. By the way, viděl jsem různý špekulace o tom, na koho to je, kdo to je a tak dále. Jedna z nejčastějších teorií je Rolex, který s Refem dřív spolupracoval a už nespolupracuje. Já vás můžu ujistit, že Rolex to není, a nebudeme si určitě ani říkat, kdo to teoreticky je. Je to člověk. Za prvý, jak si mohl chtít mou holku namotat, za druhý... Co, kámo, takovej hnus! Víš moc dobře, že umím bej psychopat. Za třetí, co si budem bez mě ti ujel vlak. Jsi obyčejná nula, ani nejsi rovnej chlap. Normálně by tě čekal za tohle. Ty střihy jsou mega dobrý, jak je tam jednou sám, jednou s někým. Já si myslím, že Nikita za klipem. Big up Nikita, kámo, jsou vždycky dobrý klipy. Tady je na koho se spolehnout. Náběh, ale nevím, jak bych se pak koukl do očí tvojí mámě. Už jsem startoval mý auto, sněl jsem o tý jedný ráně, ale vychladl jsem, jak kdybych spadl do ledový kádě. Kokos, kámo, tenhle ten klip, nebo tenhle ten track, to je taková, že spověď. To je tak ze srdce, tohle je úplně real, jako tam nebude přikořeněnýho nejspíš vůbec nic. A já nevím všechno, co mu proved, to se dozvíme na tom tracku, ale víme to, že to je kámoš a dělal mu do holky. Kámo, co ti jebe, to seš úplnej sráč, ne, když tohle to děláš. Říkám to pořád, dneska nevíš, komu můžeš věřit. Děláte chlapy, ale pak se chováte jak ženy. Věřil jsem lidem, kvůli tomu na srdci mám stehy. Už mě moc bolí klouby z toho, jak mlátím do stěny. Kámo, řekni upřímně, zachoval jsem se špatně. Neslyšel jsem tě si stěžovat, když byl účet na mě. Když jsem tě dával práci, aby si nemusel makat, nemůžeš mi říct ani píču, pokud mi slouží paměť. Znali jsme se 7 let, zažili jsme pády let. Dneska je to naposled, rozloučení nedistrek. Toho bude bolet víc, nepřeju mu, aby zdech, až uslyší tenhle track, zrychlí se mu tep. Až si... To je, kámo, bodavý jak kudla do žeber, vole. Co ti k tomu povím, taky jsem si zažil určitý situace, kdy mě zradili blízký kamarádi, a já naprosto chápu Refa, že se z toho tímhle s tím způsobem vypsal, dal to nějak najevo, dal to vědět, vložil to do hudby, to je nejlepší, co s tím můžeš udělat. Zrada od kamaráda, o tom zpívá nebo rapuje strašně moc lidí. Izo, rodinný typ, nejhorší je zrada od kamaráda. Ve spoustě textech to je prostě, že každej, ty vole, si prošel
v životě s nějakou mrtkou na duši, na hrudníku, vole, kterou měl strašně blízko a ona ho nakonec podělala. Já nevím, já bych si nedovolil proti nikomu nic zlýho udělat. Takovou mám jakoby duši, nebo jsem tak asi jako vychovaný, ale některý lidi asi takový zkrátka jsou. Pustíš, nevolej mi, neposílej zprávy. Pozděl litovat, otevřel si pekelný brány. Osud je spečetěn, lítaj na tebou černý vrány. Karma tě pojebe za to, že ses otočil zády. Až se to pustíš, nevolej mi, neposílej zprávy. Pozděl litovat, otevřel si pekelný brány. Osud je spečetěn, lítaj na tebou černý vrány. Karma tě pojebe za to, že ses otočil zády. Teď sedíš doma bez peněz, oleka bráchu. Lítal ses nahoře, ale skoč. Jako ref slušně střídá tyhle fitíčky, kámo. Jsi bez padáku, teprv to bude bolet, furt nepřišel bát, samota tě může bolet jako pačka na žebra. Ty jsi nebyl pro mě známý, byl jsi pro mě brát. Nikdy bych nebodlin už do tvých zad bez debat. Kryl jsem ti záda za tím, co ty jsi byl seskej hád. Navíc si ani jednu nedokázal opíchat. Představ si, že jsi ten člověk a víš to, že je to na tebe. A teď to takhle posloucháš. Normálně se ti takhle plejtaj, svíraj střeva a dělaj se ti na nich trojitý uzle toho, jak ti je z tebe samotného zle. Ale kámo, tohle musí bodat mocně do duše, do srdce, kámo, úplně. Ale první, koho to bodlo do srdce, je RF, kámo. Těch pár svejch a ani jeden nechápeme ty, co když uviděj minžu, hned se zblázněj. Dřív by si dostal beef, teď si radši dám steak. Řeším věci v klidu, život je pak krásnej. Nestačí slyšet info od lidí, který tě znaj. Lidi jako ty se svým chováním sami potrestaj. Když mě potkaj, věšej hlavu, dělaj, že neznaj. Vyklepaný jsou, jako kdyby dali 200 lime. Mám uši všude, dozvídám se furt na tebe špínu. Ty chytáš stízu, jestli za tebou někdy nepřijdu. Jestli dostanu výzvu, neboj se, že ji nepřijmu. Chytnu tě za tu velkou hlavu, dám ti sežrat línu. Takže tady je i takový nepřímá výzva, že by ho ty vole zabil, kámo. Vezmu ti tu hlavu, dám ti sežrat hlínu. Jsou slušný bary, ty vole. Rick je dobrý textař. Já musím říct, že je obdivuhodný, jakým způsobem to fakt prostě propsal do té hudby a jakoby dal najevo a řekl a zarepoval a že tomu dal prostě story, která je úplně vložená do toho beatu, který se strašně hodí do toho, víš. Krásná kytara, hodně hluboký basový kopák a do toho Erik, ty vole, tyhle ty těžký slova. Chtěl jsem ti věnovat těch pár bars, co ti budou připomínat to, co ti nedá spát. Odpuštění nehledej, nenajdeš ani náznak. Lídej se záda, svět je plnej nástrah. Až si to pustíš, nevolej mi, neposílej zprávy. Pozděl litovat, otevřel si pekelný brány. Osud je spečetěn, lítaj na tebou černý vrány. Karma tě pojebe za to, že ses otočil zády. Až si to pustíš, nevolej mi, neposílej zprávy. Pozděl litovat, otevřel si pekelný brány. Osud je spečetěn, lítaj na tebou černý vrány. Karma tě pojebe za to, že ses otočil zády. Tady bych to rád stopnul, kámo, v tom refrénu, ne? Mu říká, že prostě až to uslyšíš, tak mu nemá volat, psát, nic, že otevřel pekelný brány. No to je ano, každej svýho štěstí strůjce, ty vole. Každopádně, já už ten track nikdy nechci slyšet, kámo. Normálně nechci. To je tak bodavý, tak upřímný, tak syrový řádky, který, kámo, já mám pocit, jak kdyby to bylo mířený na mě normálně, i když samozřejmě není. Jak to jako dokázal Refu prodat, tu upřímnost a to, co má na srdci, nebo to, co se stalo. Každopádně, tím jsme se dostali na konec tracku. U tohohle je důležitý se zastavit. 1. listopadu 2023, piš si do kalendáře, protože v tu dobu už samozřejmě bude Refovo nové album Na světě a Refu bude křtít nový album v Roxy v Praze, což já hrozně doufám, že se to vyprodá, bude to velký, protože to může být fakt super zábava, tohleta show, Erik umí skvělý bomby, bude tam host Jára Olách a samozřejmě spousta dalších, bude to podle mě strašně fajn, takže 1. 11. lístky předprodej, křest Ref, jestli se koukáš, nezávidím ti to, co se stalo, ale myslím si, že hodně z nás si prošlo takovýhlema jakoby věcma. Toho člověka ani trochu nelituju, karma je zdarma. Čeká za rohem a bodne ti do krku nůž. Dobrý beat a dobrý klip, takovej smooth, jednoduchý na gauči s felákama sám, s rodinou, jakoby s nejbližšíma. A tím jsme se dostali na konec reakce. Já z toho úplně cítím tíhu na srdci, hej. Úplně na duši, takhle, jak kdybych tady měl obrovský kámen
A teď si, musí, teď si jako představ, co se musí zažívat ten člověk, který to vidí. Oh. Takže to byl nový refil, Černý vrány. Napište mi do komentáře, na jaký další track si zareagujeme. Dneska to bylo takový pochmournější, impulzivnější ve smyslu textu a takové velice upřímné a já jsem za to rád. A vidíme se u dalšího videa, vidíme se na shows, velice moc se na vás všechny těším, až se konečně uvidíme, tohle sezóna zabijem. Gang.